Vítejte u maturitní otázky číslo 21. Začneme košickým vládním programem. Košický vládní program byl dokument, který ustanovoval, že vedoucí pozici ve státě bude mít komunistická strana, která získá ministerstvo vnitra, informací a zemědělství. Byl schválen vládou v Košicích roku 1945. Program zdůrazňoval hlavně v ekonomické části několik hlavních úkolů, a to obnovit národní hospodářství, položit základy nové sociální politiky a pod státní správu převést majetek zrádců, Němců, Maďarů a kolaborantů. Na zkonfiskované půdě měla proběhnout pozemková reforma a znárodnění klíčových částí hospodářství. Když tento program vzniká, ještě není osvobozena Praha. Zároveň vzniká Národní fronta. V Čechách jich tvoří KSČ, Národní socialisté, sociální demokraté, Československá strana lidová, na Slovensku komunistická strana a demokraté. Byly zakázány pravicové strany, agrárníci, národní demokraté, protože byli silní před válkou a byli obviněni z kolaborace. Komunisté tedy v rámci programu získali ministerstvo vnitra, zemědělství, což jim pomohlo ve volbách 46, školství a osvěty, práce a sociálních věcí a předsedou vlády je Zdeněk Fidlinger, tajný agent NKVD. Také se zajišťuje volební právo pro vojáky. Benešovy dekrety byly právní předpisy, které vydával prezident Beneš v průběhu a krátce po druhé světové válce. Sloužily místo zákonů, dokud ještě nebyl ustaven parlament. Nejdůležitější dekret byl číslo 33, ústavní dekret prezidenta o úpravě československého státního občanství osob národnosti německé a maďarské. Tento dekret upravoval vztahy Čechoslováků a Němců, nebo Maďarů v pohraničí, a na jeho základě došlo k odsunu tohoto obyvatelstva, i když to v něm nikdy nebylo přímo napsáno. Dále dekrety obsahovaly téma jako znárodnění, podniky nad 500 zaměstnanců, tak to bylo ale i v okolních zemí. Celkově bylo znárodněno 3000 podniků. Dekret o občanství. Němci a Maďaři ztratí občanství, nevztahuje se to na ty, co mají rodinné příslušníky Čechy, a taky na ty, kteří prokazatelně bojovali za republiku, což bylo ale těžké dokázat. Samostatné vyhánění Němců bylo prováděno ve shodě s výsledky Postupimské konference. Vyhánění Němců bylo divoké, jednak byly cestou zbídačení a nemocní, jednak v pohraničí operovaly revoluční gardy, které byly dost brutální. Celkem si to vyneslo asi 20 000 obětí. Retribuční dekrety určovaly, co byl válečný zločin. Vznikaly lidové soudy, které popravily 713 lidí. Lidi jako Frank, Tuka, Tiso. V Československu zůstalo asi 200 000 Němců. Pozemková reforma řešila, co se s pozemky po Němcích a Maďarech. A ustanovení závodních rad, které řídily podniky, byly složeny z dělníků a byly to prakticky odbory. Celé to řídili komunisté. Volby 1946. V těchto volbách na konci května roku 1946 zvítězila komunistická strana. Druhou stranou byla Národně sociální strana a na třetím místě byla strana sociálně demokratická. Jak to, že došlo ke změně postavení lidí k volbám? Hodně lidí ovlivnila minulost, Mnichov, válka a odboj. Také přispělo to, že nás osvobozovala Rudá armáda a lidé hledají něco nového a to jim komunisté nabízí, kteří slibují, že už se nebude opakovat ani válka, ani krize z 30. let. Navíc komunisté měli všude své lidi a měli hodně peněz. Byla také volební povinnost, jinak jste byli pokutováni. Komunisté měli navíc velice klíčová místa v ministerstvu. Ministr vnitra pod sebou měl policii a státní správu, byl Nosek. Ministr informací, rozhlas a tisk, byl Kopecký a ministerstvo zemědělství, osidlovací politika v pohraničí, byl Ďuriš. Lidé si ale časem začali uvědomovat, že komunismus není nejlepší.
Lidé byli ale zároveň zklamáni Západem a chtěli sociální jistoty. Zemědělci měli komunisti rádi. Komunistické ministerstvo zemědělství rozdávalo půdu. Komunisté slibovali demokratickou cestu. Poprvé v těchto volbách volí i vojáci. Ti byli nakloněni zejména komunistům. Také byl snížený volební věk na 18 let. Ti podlehli propagandě, ideálům, euforii z osvobození. Komunisté měli navíc dobrou kampaň, agitaci, rozhlas v rukou komunistů, setkání s občany, ostatní strany teda nic moc. Oficiálně svobodné volby, ale komunisté měli lepší podmínky. Navíc lidé podezření z kolaborace nemohli volit. A ty určovali komunisté. Lidem se líbilo, že existuje Národní fronta. Mysleli si, že jsme za první republiky měli moc stran a ty se za nás proto nedovedli postavit. Bílé lístky. Pro ty, co jsou nespokojení s výběrem, předseda KSČ byl Klement Gottwald a navíc on byl zkušený z Moskvy. U nás vítězí KSČ, na Slovensku demokraté. Předsedou se stává Gottwald a následuje další znárodňování a obsazování klíčových ministerstev. Ale během 2 let komunisté po šetření veřejného mínění zjišťují, že v porovnání s rokem 1946 klesly. Komunistická strana proto dostává příkaz, že musí upevnit pozici a získat většinu ve vládě. Jdou na to vládní cestou. Vše začíná již 17. února, kdy ministr spravedlnosti zveřejňuje zprávu o zneužívání SNB komunisty. KSČ reaguje a vyzývá pracující lid k ostražitosti a připravenosti zasáhnout. V některých vládních stranách zraje rozhodnutí podat demisi ministru. Gottwald informuje prezidenta, že nekomunističtí ministři chtějí rozbít vládu. 20. února podávají ministři 3 nekomunistických stran demisi. Gottwald ten den jedná na hradě s Benešem, navrhuje mu přijetí demise a následně doplnění vlády podle komunistického návrhu. KSČ se snažila, aby demisi nepodalo víc než 13 ministrů, protože vláda v nadpoloviční většině může vládnout, ale musí být rekonstruována. O den později vznikly dělnické milice, které zbrojily. 23. února se Beneš snaží přimět Gottwalda k udržení staré Národní fronty a na hrad proudí několik tisíc vysokoškoláků a jejich příznivců. Beneš je ujistil, že má vše pod kontrolou. 24. února ve 12 hodin začala generální stávka, které se účastnilo 2,5 milionu pracujících. Akce přerostla ve výraznou politickou podporu komunistů. Dělnické milice obsadily budovu sekretariátu ČSD a následně Lidový dům. Sociální demokraté byli doslova vyhozeni násilím a KSČ vyhrožuje další stávkou. Tak co se dělo přesně 25. února, takzvaný Den vítězství? Dopoledne se udala razantní změna. Demisi podali 2 ministři ze sociální demokracie. Tedy už je 14 ministrů a dostatek odvolání vlády jako celku a vypsání předčasných voleb. Což by bylo čisté ústavní řešení, nikoli jmenování nové vlády. Komunisté poté přesto předávají Benešovi na hradě listinu rekonstruované vlády a ten slibuje učinit rychlé rozhodnutí. KSČ od rana připravuje velkou demonstraci na Václavském náměstí, která se má v případě prezidentova odporu přesunout na Hradčany a 6 000 ozbrojených členů dělnických milic bylo připraveno na pochod Prahou. Odpoledne prezident krátce jedná s Gottwaldem a pak oznamuje, že přijímá demisi 14 ministrů a souhlasí s doplněním vlády podle Gottwaldova návrhu. Gottwald promlouvá k desítkám tisícům stoupenců na Václavském náměstí. 27. února byla jmenována a rekonstruována vláda Klementa Gottwalda. Když v září 1948 zemřel Beneš, vláda okamžitě vydala zákon na ochranu lidově demokratické republiky.
Stranické vedení vydalo vyhlášení tzv. Ostrého kruhu. Plně se podporovala poúnorová ideologie, v každém podniku vznikaly milice, které komunistický režim více utužovaly mezi obyčejným pracujícím lidem. Zákon na ochranu Lidově demokratické republiky měl skoncovat s odpůrci poúnorového režimu. Na základě tohoto zákonu byli odsouzeni k smrti Horáková a Slánský. Zákon byl postaven tak, aby se proti němu dalo jen těžce bránit, nebo spíše vůbec. Na jeho základě bylo velmi jednoduché obvinit třídní nepřátele z velezrady a sdružování proti republice a zájmům lidu. Teď přejdeme k procesům. Proces s doktorkou Miladou Horákovou je asi nejznámější. A s komunistickým převratem se odstartovaly politické monster procesy, ve kterých bylo odsouzeno 639 lidí, z toho 10 trestů smrti. Doktorka Milada Horáková byla poslankyně za stranu národně sociální a právnička. Za války se přidala k odboji. Po smrti Jana Masaryka skládá na protest proti jednání strany poslanecký mandát. V září 1949 je zatčena StB a je souzena s dalšími 13 představiteli nekomunistických stran. Spolu s dalšími 4 byla odsouzena k smrti za velezradu, i když mnoho zahraničních osobností a rodina žádali o milost. 27. června 1950 byla jako jediná žena popravena. Rudolf Slánský byl kamarád Klementa Gottwalda, tajemník komunistické strany, to znamená druhý nejmocnější muž. Má na svědomí mnoho odsouzení a podepisuje zatykače. Stalin vyzve v té době všechny satelitní státy, aby ve stranách pátrali po vnitřních nepřátelích. Proto Slánský pozval moskevské poradce. Zatklo se několik důležitých členů strany, ale pořád to nestačilo a že nakonec zatčen i sám Slánský. Po roce ve vězení se přizná, že byl ve spojení se Západem kapitalistickým imperialismem, že zradil zájmy československého lidu. 21. listopadu 1951 byl popraven.